Takže zdravím vás u dalšího pojatury No One Is Forever, pokračujeme dále, ano, otvírá se to, takže žádný fail, žádný zasek, super. Už jsem dlouho nic nezastřelil, takže se těším docela. Vorsicht. Jo, Vesta, Vesta, ne, já bych potřebuji životy spíš, než tu Vesta. No, kurva, ty vole, ale nám tady nehučí zatím, tak to je dobře. Teďka co bylo ještě tady? Se dal být dokola asi, jo. Hej, já jsem se teďka díval... Teď jsem se díval minulém partu, jak jsem to ukončil a pak pokračoval, tak jsem se díval na kousíček, fakt jenom kousíček dalšího let's playe na No One Lives Forever, co dělal nějaký Němec, myslím. A ten to tam dával úplně fakt luxusně, jako ten prostě žádný alarm, nic nehukalo, prostě chodil fakt jak agent, ne, prostě chodil jenom tady s tímto, jestli to mám, myslím, že s tímhle. Ne, to dělá rachot. Tady s tím a dal si na to tlumič, myslím. Tady jde, myslím, na to tlumič hodit. Nějak. A nevím jak. Chodil s tím neúplně a prostě agent akcí pro... Jo, super, vyřešené. Co je zas? Do prdele, co to... Don't tell me my business, laddy. To jsem nečekal, ale yes, každopádně posunujeme se v příběhu, to je dobře. Protože po druhé to naskytlo, vole. Někdo. A nezabil. No po třetí dokonce. Yes, takže. Scéna 5. No a. Snad si trošku zastřelím víc. To je špekaček, vole. Armstrong se jmenuje. To je dvojka, vole. No tak na tu Mařku jsem úplně zapomněl. A fight. Tak ten bude taky pěkně namrdaný. Podle mluvy a koordinace. Ta flaša před ním to jenom prostě potrhuje, dokazuje. Narazili jsme do ledovce. No tak ty moc dlouho nepřežiješ. Abandon ship! Abandon ship! Did he say ship? Or sheep? Ship, I think. Why? Sheep, I think. No reason. Jo, prostě pohodička, klidě jsou v akci. Tak ti tady mají Titanic. Ty se tam úplně v klidu. Zaber! Jsi měl víc popopat. Tyhle. Let's go. What about the cargo? You're all here to fetch it, fatty. As for me, I'm getting off this boat. Ty vole, ten je jak noha. But the operation? We can replace the cargo. But I'm one of a kind, if you take my meaning. Ty vole, jestli to bude zase part, vole, už 4 minuty nic nevidíte, to. A pak vidíte faily moje a pak zase kecání a pak zase nějaké cut scény. Pak neuvidíte třeba 5 minut, jak nahrávám. Se to nenahraje. A prostě tady ta hra. Jeden velký fail. Get out of my way! Yeah, out of my way! Tak, určitě budeme bez zbraně, předpokládám. Vole, co tam? Mám utéct to... Počkat, si to uložím rychle.
Nevím, jestli to nahoru nebude načal. Takže, co tu máme dělat? Jo, to bude asi... To mi bude asi ubližovat, ta pára, tak tam se nebudu jakože přibližovat k tomu. Absolutně nevím, kde jsem vzal ten zapalovač, on byl asi možná na zemi tu, nebo jsem si nevšim. A mám utéct z té lodě dřív, než se potopí. A ještě něco s radiem tam bylo. Ne, zase odam. Ne, očko. Něco s radiem, no, to pak nevím. Jak chodím tady s tím Black Friar, ne? Zapalovači. Ježiš. Absolutně nevím, kam mám jít. Jsou zase nějaké tyto. Ty barely. A ty, nemám u sebe foťák, takže zbytečné. Koše to vyfotit. Absolutně nevím, kam duel. Prostě na Matkově. Jenom. Teďka se si budu vracet, nevím. No, to jsem přesně věděl, že se stane, hej. Ještě jsem... Ty vole, jsem myslel, že tam je nějaký duch, ne, vole. Hej, mazec, ještě řekně, se budu u tady téhle hry hýbat. Jo, za to jsem akorát přišel. Tu jsou tež nějaké dveře. A tu tež ne. A to je zavřené na... Fuj! Hej, mazec, jakože. No, to se jenom takhle pootevře. Já to neprojdu. Nic, tak budu to muset. Ještě jednou. Jakože ale fakt, takový typ hry, ve které by ještě chodili vol nějaké monstra, tak asi jsem posraný docela. Musím říct. Nic příjemného, a tady blikající světla. Fuj, ještě do toho takový zvuk hnusný. Elektřina, To nevěstí nic dobrého ve spojení s vodou. Tyhle to nedám prostě přes tu paru, aniž bych se nějak... Jo, dobré. No, běž. Tak je Beti. Dobré, vyřešené. A co teď? Nahoru se bude muset dostat. Tady. Co to? Jajajajajaj! To jsem nechtěl, jsem si to nevšiml, jsem to vypl. A jsem vypl tu elektřinu vlastně. Ježíš Maria. Ještě jsem to... Ne. Předtím jsem úplně v klidu přežil. Tak, a kam teď? Tam se nedá dostat, ne? Nebo dá se vyskočit potom nahoru? Vůbec nevím, F6 radši. Tak. Tam nevyskočím, ne přece. Tam. No vůbec nevím, ona nemá takový dost skok. A jo, šikovná holka. A co tam se mám taky dostat? Tam asi taky, ne? No ale zatím půjdu. Fuj, to je úplně hnusné prostě prostředí toto. Elektřina, tam je zabij, jak tam skočím, vsadím se. Takže... dobré. A dolů nemám jít? Asi ne, že? A nebo jo? Nevím. Zatím ale musím fakt říct jedno z nejnusnějších prostředí, ve kterém jsem byl zatím v této hře. Zatím poradní leky celkem. Z leky. Šoky. Jak tě mám zabít asi? Jak tě mám asi zabít? Ne. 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 Cipni, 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 cipni. To nedávám, vole, absolutně. To je blbost. To je blbost, ale já nemám jak zabít jinak. No prdele, vole. Běž do řeči, Němčiče. Je tu nějaká zbraň? To nic není. Ne. To je blbost prostě, já nemůžu s ním takto bojovat. Jdeš do prdele! Hovado. To je kravina, to je prostě kravina, takže
Byl to muset vymyslet jinak, tam ještě byla jedna cesta. Tak zkusíme tu, jestli tam náhodou nebude nějaká zbraň, vidíte, teď blbost. Ty vole, tak teďka fakt nevím absolutně co, jak to udělat. No každopádně tady dolů bude muset jít. Jak asi vezmu teda ruky, ono je to blbost chodit s tím zapalovačem. Protože to aspoň ubližuje a nic. Vidíte tu někde na zemi nějakou zbraň nebo něco vůbec? Aha, co to je? Tlumíč jsem vzal. No to je super, ale ještě bych potřeboval teda zbraň. No ty vole, buď jsem slepý. Nebo fakt. Jo, tu je na zemi ty vole, hej, já jsem chuj. Tak jdeme na to, F6. Super, potichučku. Dobré, už máme i víc nabojů. Co tam mi páčí? Kde jste? Tyhle ty efekt. Počkej, jak se mám dostat nahoru, ale to je urvané. Cože? Co to je za blbost, vole? No. Měl jsem tohle tak tohle jsem udělat měl, ale ubralo mi to plno životu. Ty vole. Ježíš, ta voda stoupá pořád víc. Co mám otevřít, kam mám jít? Outu! Ne, už nemám outu. Ty vole, co to tu je? Já chcipnu. Ne, prosím ne. Ne. To je blbost, ty vole. Já jsem se zastavil, debil. A já musím jít dál. Musím to postu dostřelit a jdeme na to, F6. No to bych rád. Já jsem nešikovný v tomto. Tak jdeme, honem. Vidíte, se to tam naplňuje rychle, ne? Mazecově, já nevím, jestli to sprintovalo, jestli to vůbec sprintovalo něčím. Ty vole, O2 furt. Kam teď? Ty kokos, co tu mám dělat? Bože. No nic lidi, tak já to asi na chvilku stopnu, protože nechci, ať to zase vidíte. Tak, už to mám vyladěné a vím přesně co dělat, no každopádně mi to zabralo celkem dost času. Takže, rychle okamžitě, co nejrychleji se musíte dostat tady. Tak, vyskakat mezerníkem, teďka tady. Jo, jak se začíná pouštět voda, ještě zatím je to v klidu, zatím můžete zdrát. Jak se začíná pouštět voda, strašně se mít hlavu co nejvíc nad vodou, ať ušetříte co nejvíc kyslíku. Tak, nadechnete se ještě naposledy a plavete, jo. Co nejrychleji, než si to stihnu, asi jo, mám celkem dost času. Zahnete tady doprava a kliknete na to radio a měl by to být v psajku, jo. Tak, dobré, nechcipáme. Dobré, pohoda. No, neudělali jsme jednu misu, ale já si myslím, že to, jelikož jsme přežili tady tuto, tak už nás nenasere nic. Teda aspoň mě ne. Určitě když tak přečtu potom v Let's Play a zase se máme, zase máme tu taktické cvičení. A to si asi necháme na potom, po téhle cutscéně. Na příští pár. Bože, co to? Co jsi geové, vole, tady ti? After you smoke that one, you really ought to try one of these. Not Cuban, but I challenge you to tell the difference. Shall we turn it into a wager? Jolly good! Ty vole, ty zdaleš, jak dlouho budu kecat. I only wish the commissioner were here to fatten the pot. Here I am. Commissioner, good of you to join us. We're just about to move on to na machrovaní a na cítění těpcí. A to vpravo taky znám. Od někud. Rubbish! Here, here! Mě povědomí, vole.
Frankly, I'd rather smoke them and wash them down with some more of this fine cognac. Isn't it divine? Miss Mashing? What's the matter, Commissioner? You look a mite warm. Kvalitka. Pale as cheese. Are you quite all right? I'm not sure. On my way here, a big bald chap with an eye patch poked me in the leg with his umbrella. I've been a bit gassy ever since. Ty vole, tak to přetáhnu no trošičku. Nebudu to stopovat. I hope he apologized. Actually, he said au revoir and handed me a lily. Wow. Tak typci asi domakrovali a starý známý pirát. A každopádně určitě nech tam kytičku aspoň to. No nic, stopuju to, ty vole bazen. Tak to si necháme na příště, já už se těším, kdo ví, co to zase bude, ty, co tu máme. Nějaký, to bude asi něco pod vodou. Nějaké haky, hej, no, tak to bude mazet, tak na to se těším. Takže já to ukončuju, díky za shlednutí. A mějte se. Díky, na shle. Díky, na shle.